Ahoj přátelé, já vás zdravím. Nebouchejsti, Pepo, Karle. Ahoj přátelé, já vás zdravím u našeho dalšího videa. A tentokrát si uděláme debrecínskou pečení, neboli debrecínku. My na to budeme potřebovat samozřejmě kotletu. Tady máme z kostí, takže my si ještě krásně vykostíme. A pak budeme potřebovat formu. Tu formu, když si koupíte někde v bazaru, se dá koupit za 5, za 600. Nová stojí asi 1000, možná 1500. Ale můžete ji nahradit, možná i tím šunkovarem by to šlo. A my si ukážeme, co s tím dál. Takže v první řadě musíme vykostit ty kotlety. Takže my si ty kotletky musíme vykostit. Mám tady dneska pomocnici, která mi s tím pomůže. Takže každý máme takhle jednu. Tak, já ti půjčím můj nůž. To bude líp, viď? Tak, ocelka je taky, si můžeš tady půjčit, když tak. Tak, a my si to hezky strhneme. Potom žebírku hezky po kosti. Já ti to hned ukážu. Tak, musíme to hezky, si to takhle postavíš. A pomalinku hezky po kosti pojedeš a strhneme to na žebírko. Když tak se mrkni na mě nejdřív. Koukej, jo, takhle to hezky strhneme, koukej se zatím. Pak si to vyzkoušíš ty, jo. Jedna strana, pak to otočíš. Druhá strana. Pak je tady takovej schůdeček. Tak. A máme to, jo. Pak se to musí ještě trošku začistit, to si taky ukážeme. A můžeš se do toho pustit. Tak a hezky po kosti, pomalinku, tlač hodně na kost, super. Na to, že to děláš poprvé, tak to není vůbec špatný. Tak a hezky dlouhý řezy, jo. Vůbec se toho neboj. Tak, tam je ještě poslední, dvě, tak. A jakoby tahej to dlouhýma tahama hezky, tak. Ten už víc naklop, tak. Teď si tu kotletu jakoby otoč a z druhé strany ještě jednou takhle úplně otoč, tak, tak, takhle, takhle, tak. A teď si musíš vlastně nasadit tady na ty žebra a jeď podél nich. Tak, nasaď to na to a jeď až dolů, jo? Co nejvíc otáž na to žebírko, aby to... Krásně ti to jde. Tak, maso vlastně na tu debrecínku musí krásně očištěné, jo? Takže na tom nesmí být žádný přebytečný tuk. Všechno se to musí hezky začistit i od toho řetízku. A to se za chvilinku ukážeme, jo? Jinak kuchaři tomu říkají i kare. My tomu říkáme kotleta, nebo pečeně potom. A ta kotleta třeba na ty řízky není moc vhodná, je taková suší, ale často to někdo používá i na řízky. Ale je dobrá třeba na uzení, je dobrá na nějaký minutky. Tak, to je ončo, super. Dořízneme. Tak, a teď tu kotletu musíme začistit. Žebírko si dáme na stranu. Musíme se zbavit toho řetízku tady. Z druhé strany vlastně, jak máš takovýhle ty camsoury, to se všechno musí ořezat, hezky zahladit. A hlavně nesmí tam někde zůstat tady ty krupavčičky, jo? To by pak tý debrecínce nedělalo dobrotu. Takže si to teď začistíme, jo? Tak a hezky to začistíme, jo? Hezky dlouhý tahy, ať to nemáme moc pořezaný. Samozřejmě ten ořez zase využijeme na něco jiného. Aby tam bylo opravdu co nejméně tuku, jo? U té debrecínky není vhodný ten tuk. No a takhle ta kotleta je připravená na tu debrecínku, jo? Tak, už to máme krásně začištěný. Ještě malinko to vem. Tak, tady to, všechno to odřízne, takovýhle ty camcoury, jo? Jak se ti dělá s tím nožem? Dobře. Dobře, tak je tvůj, jo? Tak se ho podepíš a můžeš se ho nechat. Takže my si musíme vlastně to maso nejdříve nasolit. Takže to necháme týden až 10 dní v láku. Lák si připravíme následovně. Nalijeme si tam 5 litrů vody a do toho dáme 375 gramů pragandy, jo? Je to vlastně na 7,5%, to znamená 75 gramů na litr vody, jo?
Takže máme 375 gramů na 5 litrů vody. Můžeme to promíchat. Důležitý je do toho moc nešahat. Nejlépe, aby ta voda byla převařená do toho. Což my máme už převařeno. Tak a teďko si musíme to maso ukrojit tak dlouhý, aby se vešlo přesně do té formy. Jo? Může to být o centimetr, o dva trošku delší než ta forma, aby jsme to potom měli přesně do toho. Jo? Takže si dej tu formu k tomu. Tak a o trošku delší uřízni. Jo? Tak, přesně. A to samý dáme s tou druhou. Ono potom se do té debrecínky dají dávat kousky. Ono se to v té formě potom spojí tím vařením, takže taky to není vůbec problém, jo? Tak, super. Tak, dobrý, máme rozmícháno hezky a dáme hezky do láku. Tak a teď to dáme do ledničky, jo? A za 7 až 10 dní vyndáme. Takže zhruba po 10 dnech máme nasoleno, teď to maso oplákneme studenou vodou a ukážeme si, co s tím dál. Teď tu debrecínku dáme do nádoby, kdo máte nějakou míchačku, tak to můžete klidně tam hezky namastit a promíchat. Teď tam dáme tak 2 deci vody, tak půlku no. Tak a teď je potřeba to pořádně tak 10-15 minut promastírovávat, jo. Máme to všechno hezky studený, studenou vodu ledovou a trošku to pro, jakoby promastírovávat, jo. Tak a když nemáte masírku nebo míkačku, tak si můžete poradit i takhle. Aspoň se nenudíte, kluci, co? Takže zhruba po 20 minutách to vypadá přesně tak, jak potřebujeme. To je hezky namasírovaný, voda se vsákla a teď si to můžeme dát do formy. Takže formu si vysteleme mikrotenem a teď tam můžeme vložit to naše maso namasírované. Tak a vždycky tím vlastně, kde byla ta kost, tak se to musí slepit k sobě, jo? Tak, přesně tak. Tak, zakrém to. Pořádně to upěchuj. Ona pak ta forma to se nadomáčkne, to nevadí, tak. Pořádně to zabal. A zavřeme to, jo? Takže formu máme zavřenou a teď to dáme odvařit do vody, jo? Takže teď to dáme vařit a budeme to vařit zhruba při 75 stupních po dobu 2-3 hodin, aby v jádře bylo 72 stupňů. Takže zhruba po 2,5 hodinách máme v jádře 72 stupňů a dáme to schladit. Když se to bude chladit, tak ještě to domáčkneme pořádně, jo? Dobrý. Tak a dáme to schladit, jo? Tak máme led s vodou a pořádně to necháme zachladit, jo? Super. A necháme do druhého dne, až se to tady schladí, tak necháme do druhého dne v ledničce. Takže my si teď navážíme suroviny na ten pokryv. Budeme potřebovat papriku, olej, škrob a česnek. Samozřejmě ještě budeme potřebovat vodu. Takže první vodu. Vzniklou směs teď necháme 10 minut povařit, aby se nám lehce provařila, jo? Takže po 10 minutách to máme převařené a teď můžeme tu debrecínku v tom hezky opatlat. Tak a debrecínku dáme do udírny a zaudíme ji do 60 stupňů maximálně, jo?
Takže máme hotovo, nařízneme to, ochutnáme a zhodnotíme to. Tak tady vidíte tu nádheru, jak se nám to hezky spojilo, drží to pohromadě a teď ochutnáme. Tak máme nakrájeno a můžeme okoštovat, pojďte kuci. Jsem si k tomu dají rohlíček. To je taky plávě, to je taky ochutnat, tak? Je učitel technologie, on se tady schovává. Pokud si je. 11 ze 10, výborný. Tak to jsme rádi. Tak přátelé, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte sdílet, lajkovat, odebírat. Kliknete tam zvoneček, pokud chcete vidět další video. A těšíme se na vás u dalšího dílu. Ahoj. Málem bych zapomněl, přátelé. Mám tady nějakou prásičku ještě, takže se mějte krásně. Ahoj.